Byli jsme si tak blízko. Náš dech se spojil, bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. A od té doby vždy bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. Ahoj, tady je Ražníš a já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2018-2019 a Láskoviny jsem se rozhodl udělat velmi intuitivně na počátku léta. Říkal jsem si, bude to takové pěkné poděkování za 2 miliony shlédnutí tohoto YouTube kanálu. Bude to poděkování za to, že se blížíme hranici 5000 odběratelů, za vaši trvalou podporu, že to je i vlastně díky mým patronům za to, že stále podporují tento YouTube kanál. No a Láskoviny otevřu kartami jak nahoře, tak dole. A já je teď budu chvilinku míchat, abychom se vlastně podívali na to, co je pro všechna znamení inekválního siderického zvěrokruhu stejné v tomto případě. Tady nezapomínejte, že pokud nevíte nebo nejste si jisti, jaké znamení jste v tomto zvěrokruhu, tak v popisku videa naleznete odkaz, který vás přesměřuje na stránku, kde si můžete zadat své iniciále a nechat si vypočítat ten zvěrokruh a tam už to uvidíte. Nebo se můžete orientovat podle vloženého snipu, které bude následovat nebo bude předcházet, záleží na to, kam to vložím. No a potom se už můžete podívat na ty své láskoviny. A pozor, podívejte se na ně podle svého slunečního znamení, tedy kde vám stojí slunce. A pro doplnění si můžete pustit ještě ty láskoviny podle svého měsíčního znamení, tedy kde vám stojí ve inekválním siderickém zvěrokruhu měsíc. Tak, to je čistě prakticky. Nezapomínejte, že si můžete objednávat také videovýklady na mých webových stránkách rajnishpranapati.net. Zase všechny odkazy v popisku videa. Chodilo mi zmínit, že je tu speciální výklad Portrét životního partnera, který tematicky ladí s láskovinami, takže pokud chcete zapracovat na svém vyzařování, na tom, co si přitahujete nevědomě, tak zvolte pro sebe ten výklad. A nezapomínejte, jsem tady také pro vás ve Skype poradně, a to každou středu, nebo ve Skype pohotovosti v úterý, ve čtvrtek a v pátek. No, tak to je, co se té praktické stránky týče. No a já už tady budu míchat, abychom se něco dozvěděli, co je pro všechny společné, pro všechna ta znamení. Jste zvědaví? Tak jo. Vypadla mi tady karta Božský záměr. Princip nahoře je inspirace, princip dole je božská inspirace, syntéza je uzdravení a to uzdravení vede k realizaci toho božského záměru. No, mě tato karta říká, že láskoviny jako takové pro tento nadcházející rok, a vždycky to tak tvořím v létě, takže od léta do léta cirka, tak to berte pro sebe jako inspiraci, ne jako dogma, ne jako něco, co se musí nutně stát. Neberte to vyloženě na jednoho konkrétního člověka, i když samozřejmě, pokud máte životního partnera, tak si můžete podle toho trošičku ten svůj vztah pročistit. Ale protože tady máme to uzdravení jako syntézu a na té kartě máme vícero rybeček, tak vnímejte ty láskoviny ve vztahu ke svému okolí celkově. Nejenom ke svému partnerovi, nejenom ke svému manželovi, ale také k potenciálním partnerům, k platonickým láskám, ke kamarádům, k přátelům, k rodičům. Zkuste si pročistit vlastně ty jednotlivé nitky ke všem těm lidem, jako jsou tady všechny tyhle ty rybičky. A pak mi chodí, pokud máte nějaké konkrétní komplikované vztahy, ku příkladu se svojí maminkou, tak mrkněte na ty láskoviny podle data narození dané osoby.
podle data narození třeba té maminky. Ne proto, abyste se něco na tu osobu dozvěděli, ale abyste vy zjistili, co k té osobě máte dočistit nebo dovyřešit. Když to tak vezmeme kolem a kolem, můžete si pořešit v celku dost svých vztahů, když si projdete ty láskoviny. A já vždycky mám na mysli to, že je dobré si sepsat pro všechny data narození těch osob, které mám rád, a pak skutečně ty láskoviny projít a podívat se do těch míst, aby se mi rozšířil ten úhel pohledu na to, co s nimi řeším, a aby tam mohlo dojít k tomu uzdravení. A jak vidíte, je to o inspiraci, je to o božské inspiraci, kterou máte začít tak nějak praktikovat v tom svém životě, tak to, řekněme, neuspěchejte. Dejte tomu čas. Berte to tak, že když to vyslechnete, nemusíte nutně hned vidět to samé, co já v těch kartách ve svém životě, ale pozorujte v těch nadcházejících měsících, jak se to tam zobrazuje, jak se to tam tvoří. Aby ta karta, nebo aby ty výklady nebyly na první dobrou, aby nebyly prvoplánové, aby to byly výklady, které uzdravují v čase. A možná bude fajn, když se na ty láskoviny podíváte třeba ještě jednou za půl roku a zjistíte třeba, neříkám, že určitě, ale ta možnost tam je, že jste něco předtím neslyšeli, že jste předtím něco nechtěli slyšet. A ono se vám to pospojuje a dojde k tomu uzdravení v tom pravém slova smyslu. Tak si užijte svůj výklad. Milí hadonoši, já vás srdečně zdravím u vašich láskovin a jdeme se mrknout na to, co vám kartičky chtějí povědět. Vytáhnu jednu kartu z Andělu hvězdného Avalonu. Jednu kartu jak nahoře, tak dole. A jedno hvězdné poselství. Musím říct, že tvar vašeho výkladu mi spíš než srdce připomíná pazourek. Asi to není náhoda, tedy asi bude potřeba nějaký vztah víc opracovávat. Ale uvidíme. Podíváme se na to. Tak. To je pěkné. To už tady jednou bylo v nějakém výkladu u jiného znamení. Tedy je to o radosti, o vaší schopnosti prožívat situaci radostně, zaměřovat se na ty hezké chvilky. A je to taková hravá energie, takže mně přijde, že to nastavení základní vaše je dobrý. Je to trošku i touha po takových jako zážitcích, které mi dodají radost. A já to téhle z té kartě říkám malé kolo štěstí, které je ale víc o tom, jak se stavím ke světu, jak přenáším svoje věci do té reality, to, co jako vím, co se stává mojí pravdou. Chci, aby můj život byl radostný, tak začnu používat to, co vím, že by mělo udělat můj život radostnějším. Používám to a ono to jde a ono to funguje. Na druhé straně, no, tady je člověk, který to moc neumí. To je člověk, který si neustále bafá pod vůzy, že tohle není ono, to kyselo je málo kyselý a brambory málo bramborový. Takže to je taková přesně opačná energie, tak jestli vy to nevyvažujete. Ale pravda je, že to je jeho nějaký zastavení. A konec konců ta luna odkazuje i ke vztahům k ženám, protože to je odvrácená tvář té ženy. Je to taková ta Hekate, řekněme. A
Konec konců, ono, ta kombinace není ve výsledku tak úplně špatná, když se na to podíváme barevně, čistě barevně. Jakože to k sobě může pasovat. Jakože to nemusí být stejně nastavené, ale pasovat to k sobě může. Když se podíváme, čím toho druhého voláte, tak je to ten moment, kdy se začnete starat, jakože já to nestínu, já to nedokážu, jak to všechno bude, tak toho se ten člověk chytí, protože vlastně ho to sytí. Jo? A on vás volá zase tou pohodou a jako tvořením toho vztahu. Takže je vidět, že vlastně umíte navzájem na sebe brnkat jako na kytary. No, jste dobrý kytaristi. To, co vy přinášíte do toho vztahu, jsou nějaké poklady z minulosti. Mohou to být děti z předešlých vztahů, a mohou to být ale i vaše romantické vazby na určitá místa nebo na určité věci. A ten druhý přináší do toho vztahu zase touhu po nových začátcích, takže zase se to vyvažuje. On je to takový protiklad, mi teď přijde podle těch prvních karet. Tam, kde vy ulpíváte v minulosti, tam on má jako nový začátek. Takže on vás táhne do budoucna, vy ho trošku stahujete zase do té minulosti, aby si vzpomenul na to, co bylo krásný, takže zase se to vyvažuje. Čím ho odháníte je, když začnete soutěžit s ním, kdo má větší depku. On jako chce být v tomhle tom mistr. Takže vy mu nemůžete nosit depku na talíři k obědu. Ne, vy tam musíte zůstat takhle hezky naladěný. No a on vás zase odhání tím, když je takový jako přezodpovědný, když mu všechno jde, když je zručný, když všechno umí, všechno dokáže, všechno spočítá a ještě pomůže někomu jinému. Tím vás prostě jako odrovná, mi spíš přijde, než odežene. Že nevím jako z jakýho důvodu. No teď mi ještě chodí, že pokud byste byli tedy ve vztahu, tak vás dokáže odehnat tím, že se podívá za nějakou takovou šikovnou ženou, nebo že nějakou jinou takovou ženu bude obdivovat. Tak to vám vezme vítr z plachet trochu. Přirozeně. Vám nesejde na to, kdo je lepší, kdo je horší, kdo kde žije, na sociálních rozdílech. A nesejde vám na tom, jestli mezi vámi dočasně vznikne nějaká vzdálenost. A tomu druhému nesejde na tom, jestli to všechno zvládne nebo nezvládne. Prostě to není jeho věc. On nemusí ty věci zvládnout, když na to přijde. A vaše společná energie, to je přesně to tikání mezi radostí a rozmrzelostí, radostí a rozmrzelostí, radost, rozmrzelost, radost, rozmrzelost. Takže asi se vlastně jeden druhého navzájem učíte pobývat v těch energiích, ve kterých tak rádi sami o sobě třeba nejste. Jadiel, výborně, ten nám sem do toho taky sedí, protože to je léčitel. Co tě odvádí od tebe samého? Co tě rozptiluje? Zůstaň ve své posvátnosti, buď v tichu, nekonej. Něco v tobě žádá pozornost, vzdouvá se to v tobě, v klidu to protrep. Podléháš vyšším plánům, najdeš svou cestu, najdeš svůj klid. Mně vám přijde, že teď to je jako výjimečně, vždycky jsem to teď vykládal jako kartu pro toho, kdo to poslouchá, ale výjimečně mi to přijde jako shrnutí té energie tohohle z toho vztahu, že vlastně se v tom vztahu pořád něco vzdouvá, pořád vás tam něco rozptiluje. A vy se vlastně navzájem učíte dovést do té posvátnosti. Ale nejde nic vyloučit. Nejde vyloučit nic z toho života druhého, nic z toho vašeho. Duchovně tady máme inspiraci nahoře, božskou inspiraci dole, uzdravení jako téma a božský záměr. Ten božský záměr tady je taky mimochodem hodně cítit. To uzdravení tady cítím úplně totálně jako nejdůležitější věc, která přichází skrze tu inspiraci. Takže vlastně tím, že vy jste v nějakém vztahu nebo o něj usilujete nebo takový hledáte, tak vlastně vy se tím uzdravujete. Tady není víc k tomu, co říct. Jako tadyhle ještě možná, že v té kartě jsou ty rybičky, které jich je plný oceán. Takže pokud jste sami, tak vlastně se nemáte
bát sáhnout do kterékoliv části oceánu pro jakoukoliv rybičku, protože vaše nastavení nevylučuje nastavení kohokoliv jako jiného. No není to báječný? Protože ještě to je všechno pod ochranou toho božského záměru. Nestane se nic, co by nebylo v božském záměru. Takže žijte svoji božskou inspiraci, přátelé. Potřebuješ na životní cestě bratra, který kráčí s tebou? To je ta základní otázka. Možná, že jste si ještě nepoložili. Možná, že to tam nemáte, že ho potřebujete. Možná, že ho tam máte, jakože tam může být. Až ho budete potřebovat. On přijde. A pokud tam je, tak si ho víc važte. No a já se budu těšit někdy naslyšenou. Ahoj všichni. Rád bych chtěl poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří mě podporují. A s jejich pomocí mohu tvořit nás ten YouTube kanál s lehkostí a jsem za tu podporu velmi vděčný. Takže milí patroni, děkuju vám pěkně.